Zdravím z přírody, trošku neplánovaně, protože jsem nechtěl nic natáčet, ani jsem si nevzal stativ, takže to držím v ruce, tu kameru. Já jsem chtěl zareagovat, když mám teďka chvíli času, na to video o těch hamakách a na ty reakce vaše, protože se mi tam sešlo pár příspěvků. Bylo mi tam jako razeno v některých věcech, jak bych to měl dělat, nebo co je dobrý. Já jsem rád, když mi někdo napíše, já rád o tom pokecám takhle s ostatníma, ale chtěl bych říct, že já spím v té hamace, nejsem začátečník, u některých příspěvků vypadalo, že jsem asi začínám a hledám teprve, ne, já hledám, protože mi to baví. Začal jsem s hamakou před 12 lety zhruba, důvodem byla bederní páteř rozhašená, zkoušel jsem to, vycházelo mi to jako dobrý spaní, co se týče do toho banánu, jak někdo tam říkal, to mi vyhovovalo. A další věc byla, byl jsem zvědavý, no to byla první věc. Sehnal jsem si hamaku australskou, která neměla ani moskytiéru, ani zateplení, měl jsem střížku, jsem měl ten tarp od Hanahu a to první léto bylo horko, takže mi to nějak nepřišlo, že by táhlo od spoda, ale trápily mi muchničky a ty tiplice a tohle ten hmyz. Takže jsem scháněl tu moskytiéru, sehnal jsem k tomu moskytiéru od stejné firmy, Ticket of the Moon, nebo tak nějak, to byla asi Austrálie nebo Nové Zéland, nevím. A byla výborná, ale měla jednu vadu. Nefungovala na ty nejmenší potvory, takže jsem byl stejně sežraný, takže to jsem zatratil. Pak jsem příští rok trpěl a další rok jsem si sehnal další hamaku. Sehnal jsem si, jedna z těch hamak byla jungle hamak od Snookpaku s moskytiérou. Ta mi vyhovovala do té doby, než jsem zase narazil na Gold River hamaky, které jsou šitý už diagonálně, to znamená, že se dá ležet jakoby hlubopříčně ve tvaru obdélníka, jo, když to vemu takhle geometricky. Takže člověk není prohnutý jako ten banán, je narovnanější trochu a dá si lehnout na bok. Další věc, proč jsem si to pořídil, byly havěť, co se týče klíšťa, že jo. Přece jenom člověk je tak nesebere snadno, jako když spí na zemi, protože jsem spal i ve stanu vlastně, a hlavně když jsem spal někde pod čirákem, pod nějakým přístřežkem, tak jsem ráno měl na sebe klíště, jo, vedle pravidelně. Takže od té doby, co jsem měl před 6 lety tu boreliozu, tak už jsem takový opatrný, takže to byl další důvod. A už jsem u toho zůstal, je jasný, že třeba, aby u toho byly stromy. Já jsem vždycky hledal takový místo, kde by bylo stromy tak zhruba 7 metrů od sebe, nebo 7 kroků respektive, když tam on tak odkrokovaný. Nelze to vždy jako najít všude a třeba když jsem jezdil do těch Karpat, tak jasně, že jsem hamaku nenosil, nosil jsem nebo vozil jsem sebou stan, protože tam nebyly stromy na těch kopcích nahoře, na těch horách. Pak jsem chtěl vyrazit zimně, tak jsem říkal, to bych chtěl zateplení, tak jsem si dodatečně pořídil zateplení, ten underblanket, jak se tomu říká správně anglicky, česky to je zateplení pod tou hamakou, je to ušitý svým způsobem do komor, jako s dutým vláknem, je to tam pověšený na gumách, takže to přilne, ale pruží to a spal jsem v tom z -7, no 7 bylo určitě, to jsem změřil, jsem měl na ruksaku, jsem měl teploměr, takže jsem našel ráno -7 a spal jsem i v tom jako v pohodě, nečišelo to a začal jsem to nosit i v létě, protože když potom bylo nějaký léto, za prvý se mi zdrcnul trošičku ten spacák prostě spacák byl průsvitnej a to mi trošku zklamalo, takže jsem si bral sebou to zateplení, pak když byly horka, tak jsem třeba si ten spacák nevzal a vzal jsem si jenom oblečení, kalhoty nějaký teplejší a mikinu a lehnul jsem si do toho bez spacáku, takhle jsem taky párkrát, když byly před nějakýma 3 nebo kolika lety takový ty strašný hece, tak jsem takhle několikrát spal. Tu hamaku, co mám od toho Gold Riveru, tam má pro mě vyhovující moskytiéru, protože je hustá, do ní nic do toho neleze, není třeba jí na něco přivášet, je to takový, že se to nedotýká úplně obličeje, je to hodně blízko obličeje, když si člověk sedá, tak to musí jakoby nadlehčit, ale to je detail, ale je to, co jsem měl na tom videu s tou stříbrnou teďka tou karimatkou, nebo s tou nafukovačkou.
Takže já hledal jsem něco na léto, aby to nemuselo by to být tak teplý jako ten prošívaný na zimu, to zateplení, tak jsem objevil tady tu matraci kvůli objemu, taky převáhově to je stejný, ale objemem je ta matrace nafukovací nepoměrně menší než ten to zateplení z těch dutých vláken. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem to volil. Teďka s tím spodkem z toho šustáku, jak to mám, jak to do toho dávám, by to mělo fungovat. Vyzkouším to v dohledné době. Přenocování a nejenom jako se v tom převalovat v lese, ale vyspat se v tom. A další věc je, kterou jsem chtěl říct ještě o hamace, co se týče váhy. Když někdo tam kritizuje, že toho je moc, tak podívejte se, když spíte pod nějakým přístřeškem, tak máte matraci nějakou, že jo, to já mám taky. Jo? Nafukovačku, karimatku, to je jedno. Máte spacák, ten já mám taky. Máte přístřešek nějaký, ten já mám taky. I když ho nejradši nepoužívám, protože mám rád jako volný prostor, ale nezabrání člověk tomu a nosím ho sebou pro jistotu. A jediný, co mám navíc, mám tu hamaku samotnou, která má pár deka, ta se dá strčit do kapci, opravdu zmuchla, dokážu taky. A to, co je i s tou moskytiérou. To, co je pod tím, ten šusták, tak ten se dá zmačkat do druhé kapsy, takže to je, já nevím, o půl kilo víc třeba, dejme tomu. Vážil jsem to stan, anebo přístřešek a vybavení a hamaka a vybavení, nedělalo to nějaký velký rozdíl. V řádu desítky deka, jo? Nebylo to nic hroznýho. Takže to je tak na vysvětlenou, když tam někdo, někde prostě to, mě trošku vadí, že někdo třeba v jiných videích, ne v mých, zatracuje něco, třeba tu hamaku, že to je nemožné, že to je rozpadní, že se v tom nedá spát a takovýhle. Pokud to někdo nevyzkouší, tak by o tom neměl takhle mluvit, protože spí se v tom dobře. Ten, kdo spí na břiše, se v tom nevyspí pochopitelně, ten, kdo spí na zádech nebo na boku a spí jako já třeba na boku v takový té poloze toho plodu, jako v mateřským luně, na boku skrčený nohy k prsům a skrčený ruce, což mi no, jako dává největší úlevu na tu páteř bederní, tak se v tom vyspí naprosto perfektně. Pokud bude mít tu hamaku s tím diagonálním šitím, což už dneska jsou asi ty moderní všechny, tak se v tom vyspí na boku v pohodě. A co se týče bezpečnosti v hamace, já si myslím, že nebezpečí je bouřka, jako že by mi někdo odříz nebo něco z toho, nějaký obavy nemám, protože to, když se vás bude chtít někdo najít, tak se vás najde ve stanu, přístřešku, to už je jedno. Když to máte pořádně zavázaný a ne, nepřešoupe se to, ještě se mi někdo posmíval, že mi to prasklo v létě, mě to neprasklo. Byl to důkaz toho, že to používám hodně často, protože za těch pár let, nebyly to první ani poslední ty popruhy, za těch pár let, co v tom spím, tak to očko prostě se střelo o ten zbytek toho popruhu a udělalo se tam úplně taková umělá hmota, až sklovit, až to, jako když máte bakely stvrdlé, až to popraskalo a přetrhlo se to, jo? Protože jsem v tom opravdu spal často. Takže teďka mám to udělat trošku jinak, mám tam osazní kroužky, takže by to mělo vydržet. A když se to pořádně zaváže, tak není žádné nebezpečí. Mně se nestalo, že by se mi to rozvázalo, mně se stalo tady ta blbá věc, že se to také přešoupalo. Jo. Takže to je tak o té bezpečnosti. Další takový nebezpečí je bouřka. Jako mezi dvouma stromama být napnutý při bouřce není dobrý pocit, to vám řeknu. Takže když hrozí nějaký bouřky nebo když nějaký počasí, že by mohla přijít, tak se snažím, když už spím v té hamace, jít do něčeho hustého, abych to měl mezi nízkým porostem, nízkýma stromkama, okolo třeba 50 metrů nebo tak byly rozrostlý les. Jde to najít, není to zase tak snadný, jako najít velký stromy, ale dá se to. Je třeba s tím počítat dopředu. A dá se to eliminovat, musíte teda mít nějaký řezací nástroj, protože si musíte oholit trošku větvičky, protože u těch malých stromů jsou většinou až dolů. A když je ten stromek okolo, já nevím, 8-10 cm průměr, tak vás to udrží a ani se to nějak moc nehupe. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct jako zpětnou vazbu na ty reakce. Přemýšlím, co jsem tam ještě dneska čet na tom. Jo, četl jsem tam takový ten, no to chce, aby některý lidi se nedokoukají do konce a rejou, takže já jim odpovídám,
tím, že je ignoruju, nebo teď už jo, protože to nemá cenu se s někým dohadovat, protože když někdo chce, tak si to dohledá. A já říkám znova, mám těch videí o těch hamakách asi 3, myslím, za tu dobu, a když si to dáte do vyhledávače, tak to tam najdete a můžete si to podívat. Takže já se loučím, dneska přeju už koukám, že mi končí baterie, a těším se zase někdy u dalšího videa. Na shledanou.